Je plno krásných a zajímavých míst v euroregionu Nisa, ale naplánovat víkendový výlet s celou rodinou není žádný snadný úkol. Musíte skloubit dohromady různé zájmy, záliby a přání jednotlivých členů vaší rodiny. Kam se vydat na výlet? Jaké turistické cíle jsou pro vás ty pravé? Jak se k nim dostaneme? Uvidíme tam něco zajímavého? Kde přespíme a kolik nás to všechno bude stát? Na všechny tyto otázky chcete znát odpovědi dříve, než vyrazíte na cestu. Kde se ale vše dovědět rychle a spolehlivě z jednoho zdroje a nestratit se přitom v internetu? Jednoduché řešení, jak takový výlet naplánovat, přináší integrovaný vícejazyčný portál Nisa Go, který najdete na internetové adrese www.nisa-go.cz. Jeho vznik znamená konec bloudění na internetu. Nisa Go je jedinečný interaktivní plánovací systém, který vám poradí, jak pohodlně cestovat po euroregionu Nisa. S jeho pomocí si můžete snadno naplánovat do poslední podrobnosti výlety nebo dovolené. Budete si moci vybrat, jestli chcete cestovat pěšky, na kole nebo veřejnou dopravou. Interaktivní plánovač tras vám zobrazí trasy na mapě a připraví detailní itinerář včetně všech nutných informací o dopravě, jízdních řádech, cenách a vstupném. Součástí plánovacího systému Nisa Go je přehled zájmových turistických cílů, sportovních zařízení, kulturních institucí, ubytovacích a gastronomických služeb nebo chystaných akcí. Plánovat vaše výlety můžete nejen po celém Libereckém kraji, ale také v německých okresech Görlitz a Bautzen. V těchto regionech obdržíte výhodné celodenní anebo skupinové jízdenky Libnet Plus a Libnet 5+. Nisa Go – nejsnadnější cesta k vašemu výletu. Na internetu pod www.nisa-go.cz.